Začínají lednové kobeřické minuty a já vás vítám u jejich sledování. V sobotu 18. ledna jsme v sále obecního domu zahájili plesovou sezónu. Pro veřejnost zde byl připraven první ples, a to obecní. Obec Kobeřice připravila již tradiční obecní ples. Tentokrát se uskutečnil v sále obecního domu, který měl v sobotu 18. ledna svou plesovou premiéru. U vchodu všechny přivítal starosta a místostarosta obce Lukáš Kubný a Pavel Drastík, od kterých každá dáma dostala malou pozornost ve formě tulipánu a ti, co měli chuť, mohli si společně přiťuknout malým přípitkem. Celkem 220 hostů ve slavnostní róbě zaplnili celý sál. Pro hosty byl připraven také kulturní program. Taneční vystoupení páru z tanečního a sportovního klubu Opava, který pravidelně reprezentují na tanečních soutěžích po celé České republice. Druhým vystoupením byla dynamická show plná překvapení, magie a iluze, kterou připravilo duo Rascals. Po celý večer hrála k tanci a k poslechu kobeřická hudební skupina Jen tak band se zpěváky Michalem Sněhotou a Jolanou Stříbnou. Kapela svými písněmi vtáhla tanečníky na parket již od samého začátku. Během plesu byl připravený také bar s alkem, nealkem, čajem či kávou. O půlnoci došlo na oblíbenou tombolu, která byla letos opravdu bohatá. Poté opět pokračovala taneční zábava až do pozdních hodin. Pořadatelé plesu děkují všem za účast, sponzorům za dary do tomboly a také všem těm, co s obecním plesem jakkoliv pomáhali. Úterý 21. ledna proběhla v obecní knihovně přednáška na téma Viktoriánská éra aneb jak to tehdy doopravdy bylo. V odpoledních hodinách zavítala do knihovny paní Kateřina Krejčová v dobovém kostýmu z viktoriánské éry, který nosí také v běžném životě. Důvodem je její velká láska a obdiv k viktoriánské éře, která je spojena s vládou anglické královny Viktorie druhé poloviny 19. století. Stoletím dělám takzvané living history, což znamená, že kdyby se to přeložilo, dá se to přeložit jako oživlá historie. To znamená, zabývám se vlastně nejenom vlastně oděvem, ale zabývám se celkově životním stylem a vším, co s tím souvisí. Přednášející vyprávěla zajímavosti tehdejší doby, způsob života dospělých i dětí. Převážně se zaměřila na život viktoriánské dámy od brzkých hraních hodin až poté, co uléhá k spánku. Ukázala vrstvení oděvu a způsob, jakým se pohybovala doma či venku na ulici. K ochutnání přinesla tonik, tak jak se pil kdysi. V 19. století je minerální voda.
To znamená voda, která je to klasická pramenitá voda vlastně z kohoutku, do které je přimíchána pouze kyselina citronová a trošku sody bikarbona. To je všechno a vydělávají se na to obrovské peníze. Vše bylo dokresleno pestrou fotodokumentací, kde jsme mohli vidět i dobové kostýmy, které paní Kateřina sama šije. Dále byla přednáška doplněna dobovými předměty a kuriozitami tehdejší společnosti, které návštěvníky pobavily nebo doslova udivily. Na ukázku přinesla přednášející třeba korzety, šperky, kabelky, které byly v tehdejší době extra malé, či typický deštník. Jelikož byla spousta otázek nezodpovězena, Kateřina Krejčová slíbila, že do Kobeřic opět zavítá a ne jinak než v dlouhých šatech s Honzíkem. Ve školce na ulici Školní čekalo v pátek 17. ledna na děti zábavné dopoledne. Připravené byly pro ně zimní olympijské hry. V pátek 17. ledna si děti společně se svými učitelkami ve školce na ulici Školní uspořádali zimní olympiádu. Protože venku není ani vločka, museli všichni improvizovat a své zimní olympijské hry nachystat ve školce ve své třídě. Nejprve si děti vytvořili lyže z kartonu a snažili se, aby byly opět nazdobené stejně. Potom nakreslili start, cíl a typické olympijské kruhy, které na olympiádě nemůžou chybět. Sněhovou stopu vytvořili z bílých papírů. Soutěžilo se ve třech disciplínách. První z nich byl běh na lyžích, následovala střelba na branku a celou olympiádu uzavřel oblíbený biatlon. Všichni malí sportovci dostali diplomy pro zúčastněné, malý dárek a sladkou odměnu. Tyto Kobeřické minuty končí, já vám děkuji za pozornost a těším se opět na shledanou příště.